0-0 hrem. Ček, doslova vidím Synchronizing with other players ještě. No ve hře doslova. Tak musíš počkat na mě, já mám Synchronizing. Mohli jsme se u přístavu. Na opačné straně, no. Tak, uložit. Všechny provedené úpravy, ano. To je můj, teď už, ne? Už mi něco? Jo, už jsem načtený. No, fakt jo, půl minuta, no, prostě. Hm? To je dobrý, no. No, kudy to berem teď? Tady, přes sniperské vál. Tak bacha doprava, se koukej. Oni můžou být vpravo teď. Jo. Jak mi u Adisa na Discordu dali ban. Za co? Tak mi ho oddělali, já jsem musel psát Adisovi na Insta. A to bylo? Protože jsem měl tu fotku toho hit z těch novin nějakých. Ach jo. Doslova ta fotka nikde skoro nebyla. To bylo z nějakých těch dolů, jak jsme byli v nějakém tom dole na exkurzi. No, proč jsi to dával na profilku? Noviny, protože to vypadalo prostě jako, to nevypadalo vůbec jako on skoro, no jako vypadalo, ale nevypadalo to, že by to bylo něco to divného. Good buddy. Bez toho termálu se cítím jako nahý. To doslova neměl. No ne, ale tak věděl jsem, že máš ty, tak aspoň jsem se cítil bezpečně. A on stačí tak koukat kolem sebe. Už to tam vybuchovalo, ne? Ty granáty nějaký. Vůbec netuším. Nebo to bylo od tam? Nevím, jestli to bylo od tam nebo jinde. Chodí tam skev. Mhm. Jsem zůstal na tom kopci ještě? Nevevnitř. Jdu za tebou už? Nebo buď je vevnitř, nebo napravo. Jsi šel levou nebo kudy? Jo. Nejvíc na hlas. Za trošičku prozradili. No ale těm lidem je úplně jedno, kdo tady chodí nebo ne. Oni jdou pro toho sanitára. A já si jdu tady otevřít místnostku. Dobře, nejdu si otevřít místnostku, zapomněl jsem, že jsem si nevzal klíče žádné. Paráda. Tak where now? Přes tu vodu, projdem. A? No, to je... Barák už. Jo. A šel bych ze spoda tam víc, jak jsme šli předtím. Ze spoda? Jako vlevo? Mhm. Ok, já si dobím staminu. Dobře, super. Já nevím, jestli bude lepší jít před to parkoviště, ale asi jo. Ok. Z to parkoviště. Doletěl náboj, normálně. Hm. Tak se fajtí. Random náboj. Na dálku musíš zabít ty. Já jsem tank, co jede dopředu teď. Jsem vlak. Tady nezastavíš. Jep. Počkej, dám si tady ibuprofen. Já už te připravuju na tu bolest. Just preparing. Můžeš jít takhle vedle mě? Nejlepší taktika. Nevidím nic, běžím. Běžím k tomu plotu. Běžím levou stranou.
mrtvola. Před tím barákem. Před tím barákem, před tím vchodem do té zahrady. Asi dostal vypínaka ten týpek. Já jdu dolů asi za toho výhovera, tu nevidím vůbec odsud nic. Mám jít dolů? Asi jo. A půjdu zase tou levou stranu, jak jsi tam byl ty předtím. Jo. To mojí pozice nešlo vidět do těch baráčů stejně. Teď za tou autobusovou zastavkou. Mhm. Běžím tam do té dírky. Jo, je tam mrtvý, no. Jedu za tebou. Jsme přesně na té pozici, co jsem tam si propytal. A teď to bude jenom pílovačka. Jo? No. Si taky dám ten, počkej, jestli teď hodím ibuprofač. Grane? Grancek? Já hodím doleva grancky. Vlevo jsou, vlevo, hodně vlevo. U té dřevěné půdky. Co je za střelbu? Střílí někdo po nich. Že jo? Jo, to je od... Viděl jsem nic, jsem se snažil vyběhnout. Někdo se tam pohl za tím plotem. Nevím, jestli to je... Ajíčko nebo player vevnitř. Já doběhnu k tomu plotu. Okej. Okay. No v tom baráku se někdo hýbe, jo, bacha. Aha. Vím, něco jsem slyšel prostě. Mě pohnutí prostě, chápeš? Jo. Tady někdo dostal hity. Tady je krev. Někdo tady krvácel. Proskočím to. Tady jsou mrtví, tady je mrtvý sanitár a věci. Aha. Takže... Mrtvý sanitár, no, to je sesko. Granát má, ten si vezmu. Tam zkusím hodit znova. CMS-ko. Někdo po nich střílí, no? Musíme je zabít. Tam tape, to si beru. Mhm, oni jsou tady vzadu, na tom poli. Okej. Okay. Vezím tam grantek. Bacha, to je věc, co jsou guni. Kde jsi šel ty? Já jsem zase v té dolině. Já jsem u těch dveří. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Já jsem v tom důlku. Vbíhám dovnitř, u těch dveří. Jsem v té zahradě. Okej, okay, okay. Já jim to zkusím obejít zleva úplně. Jsem v té zahradě. Nice. Oni jsou dál v tom baráku, před náma. Probíhám to. Ty po mně, přes skleníky, já jsem zatím tam schovaný. Jsem okay, schovaný. Ok, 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 já tu ležím, já ležím. Mě. Mám jednoho. Nice. Zabil jsem něco. Jde klid. Nice, já jsem tady vylutil nějaké PMCčko, co tu leží mrtvé. Neslyším nic. Jako vůbec. A kde jsi? V té dolině. U té vody. Jo. Jo jo, tam běžím teď, zpátky. Já jsem u zahrady. Vyběhni do té zahrady za mnou. U těch skleníků. A ta zahrada je clean? Jo jo, tady stojím, sedím. Jsem za vodním barelem, co máme doma, tento, takový ten samej. Já se to bojím přeběhnout, Douglo. V pohodě, běž. Potřebuji právě. Já jsem říkal, že už tu nikdo není. Maximálně to PMC. Běžím? Dávám strašky. Slyšíš mě. Ty jsi vlevo, jo? No, ne, tady, tady. Jo. Zatím křovím, když projdeš se křoví, tak jo. Ho vidíš. Já tě vidím. Hello? Ty, jo, ty jsi vpravo ode mě. Tady, no, přímo. Nebo... Před tebou. Zatím křovím před tebou. Aha, ty mi vidíš, jo? Ano, doslova se na tebe koukám teď.
Teď jsi zde odřepnul. Mhm. No, teď když se podíváš doleva od té budky a k tomu skleníku, tak... Je tam? Aha, to k tebe nejde vidět z mého pohledu. No a já jsem toho zabil tady v tom průchodu. Aha, no ale tak ti lidi, co stříleli, tak ti jsou furt tam, ne asi? Asi jo, já jdu pomalu se k tomu podívat. Toho potřebuji já. Pravo, tak běž, ty musíš jít. On bude vpravo někde na tom poli. Je vpravo na tom poli vzadu za tím plotem. Teď tam hodím, nemám granát. Zleva, zleva střílí něco. Jo, zabil jsem do toho baráku, jsem v tom baráku. Já taky, já utíkám taky. Jsem v tom baráku. Jo. Jdu nahoru. To možná bude nejlepší, ne, tady. Asi jo. Budeš muset ale snipnout nějak. Máš to? Jeden mrtvý. Nice, máš to, ten quest? Jo. Tak můžem utíkat pryč. Tady. Dobrý. Skoro mrtvý. Hýluj, potřebuješ probital nebo něco? Potřebuji si opravit stomach. Dobré? Tady máš probitalku na zemi, jo. Jo, já si dám až se to. Potřebuji na ty, na blackout věci. Jo, no. A co to bylo? Aha. To je ten Berdaj. Si vezmu tu zbraň? No, Airsos Super. Tak, no, dobře. Jako doslova jsem ho nahidoval nejvíc zde. Aby tě nezabil. Já jsem zabil toho s tou maskou venku. Já jsem zabil v tom případě... Ty zabil Bertáje asi. Já jsem zabil toho, co má tu masku, toho Knighta. No. Dal jsem si profitál. Ještě ne. Tak to už si nedávej, když se hodí, tak to mi hodí. Přijdem zpátky tady do baťušku. To už jsou všichni v tom případě, ti bossové. No. Sanitár se všema je mrtvej, ten tam byl, mrtvej. A my jsme zabili ty tři guny. Mhm. Co má v té MCZ naboje? Nevím, to jsem se nekoukal. 8551 si je vezmu. Tak já bych si ho chtěl vyloučit a pak můžeme do exitu hned. No jo, tak... Se vyhýluju ještě? To nehybu vůbec. Přemýšlel jsi, že jsem neslyšel ještě něco. Stejně půjdu po opatrně. Chodíš ty? Jo. Okej. Chci dovolutit toho mojeho. Jako kde? K tomu skleníku. Jsi rozbil okno? Jo. Našemu skleníku. Jo, já jsem zabil toho, no. Big pipe'a. Neměl zrovna granátomet, to je škoda. Morfíny si vezmu, lapku taky. Co to má za kalaška? Není, ten tlumič si vezmu určitě, ale... A ukaž náboje. M62, to se dá. Ok, jedu ven, vylutím si tam toho. Big Pipe bandanu si vezmu. To taky. Co musím najíst? Na židlo? Jo, já mám dobré. Já nemám. Nemám. No dobrý, no, on začal střílet a pak tě pušnul prostě. Tak ho nechápu. Tebe prostě jenom, protože ty jsi po něm střílel. Jsem okolo něj. Dobré. Já jsem se taky lekl. A kde jsi zabil? Tady. Kdo to je? Ten. Jo, to ten. Co to je Bertaj, no? S sniperkou. Já si vezmu ten rig možná. No i když ne, on je je dobrý, ale musíš ho opravit a to stojí dost, no. Jebat. Krát si vezmu jeden. Jo. Joj. No, big stick, to jebu. Jdem na tunel. Počkej, tady mám ještě ten můžu dát. Ten marker. Tam dej ten marker, no.
Pojď se mnou, se bojím. No. Čím dále tady jsme, to je horší, no. Je, no. Něco jde vlevo, u plotu. U plotu to jde. Jo, jo. Teď to přestalo jít, to je možná hráč. Nebo skef. Já ho obehraju. Trošku. Neobehraju, já to nemůžu vyskočit. Kurva. To musím hodit granát. Hoď. Granáta tu! Já to skov. A skov. Nevidím ho v těch křovích, to je úplně debilní. No. Tady. Ty vole, to byl se. To je občan Vitára. Ne, ještě něco mě zabíjí. To byl nalučenej player scav. Kámo, já na tebe kašlu, ty, že plať to bylo ti do žanítku, bych ti pojít nějaký žanítku. A co tě fakt? Bude extraktit. No, sorry, promiň. Jako... To nebyl player, to byl hráč, by the way. Betve, ty jsi mě zabil. Já jsem tě... Co? To jsi byl... To slovo jsi mě zabil. Dobré, no, tak to fakt pro mě. Ty zbraně? Kde jsi zahodil batoh? Já se doslova jsem... No před tou budkou červenou. Aha. To byl Garno, protože začal strašně střílet a já jsem ho potřeboval rychle zabít a ty. To Raxu, no. Ten batoh teda říkal, že máš kde? Za rohem, že? Před tou červenou budkou. Jo, jo, jo. Tam, kde jsem v podstatě chcípnul jenom. A kde se tam ten gard vzal tak na poslední chvíli? Tam běhal celou dobu, tam byly jenom dva gardi mrtví, on má vždycky tři u sebe. No, kde mám fucking exit teď? Tunel, mám jít do tunelu? Ano. Okay. Nechceš tu M-ku radši tady zahodit do vody? Tak jako ale vybíj z toho ty naboje. Tam je jako 129,95. Tak ty máš ale prázdný ten zásobník, co jsi měl v té zbraní skoro. Tak říkám, tak si to vybíj a vem si to. A ten druhý zásobník je plný. Oba dva teda. Jo. Takže tak ani mi nic nedonese. A máš to zahozené všechno perfektně. Mhm. Si povíme zítra. Už tam nějaký skav s radar hackem půjde a sosne to. To nesosne, když je to ve vodě.
To bys sosal. To fakt, co ten RSS měl na sobě za scope, co to je? In 18 kový? RSS letěl. To může někdo kempit, že? U toho tunelu. Nahoře. Jaká je to lepší strana? Prava nebo levou to vzít? Levou. Levou? Proč myslíš? Jen tak, aby tě zabili. No. Děkuju. Jsi straight up myslel? Že si prostě PMCčko, no, které chce zabít mého hodného bratra. Co já jsem říkal, že tam je jenom skrp. No jsi říkal, že nasosany, že vypadá čánky. No ty? Já myslím, že to je prostě on? Wow. Nešlo nic, no. Sorry. No, jsem venku.